Ahoj, dobrý den, je tady další týden živě, tentokrát s Filipem. S Jakubem. No ale především jako vždy s NZFkem. Experiment na pomezí vědy a sci-fi ukázal, že dva lidé mohou spolu komunikovat ve spánku. Musím říct, že pro mě nic nového, třeba moje manželka, tam mluví ze spánku zcela běžně. To první bylo zajímavý, ten dovětek už mě vůbec nezajímal. Pardon. Dneska to bude tak trochu hodinkový speciál, ale nemůžeme minout úžasné věci, které se děly v Americe. Elon Musk popáté odstartoval svůj Starship, ale tentokrát to nebylo tak úplně o tom, že by všichni sledovali tu Starship, kam doletí, co dokáže, ale vracející se, jak se jmenuje, Super Heavy, ten první stupeň. První stupeň, on se totiž vrátil a stalo se něco ještě méně uvěřitelného, než to, co se jim povedlo před lety, kdy přistávaly ty dva boosty ano. Z jiné rakety, tak tentokrát. Ji zachytila rampa, ta mechazila chňapky. Zajímavé je taky to, že ta mise se měla uskutečnit vlastně již na konci srpna, pak v září, pak se to posouvalo až na listopad a najednou se to odehrálo tedy v půli října. A musím říct, že jsem sledoval v předstihu ještě ty názory, tak to bylo 50-50, jo, protože tam v září, když to ladili to mechazilu, tak šlo vidět, že když ty chňapky se zavíraly, tak při tom dorazu se celý roztrásly, protože si neuvědomí, že ta rampa je obrovská a i ten první stupeň měří přes více než 70 metrů, je opravdu větší než Petřínská rozhledna. Takže všichni čekali, jakože když se to tak chňapky zavřou, tak jestli se zase nerozvibrují a Super Heavy propadne. Ale tam že ona visí jenom na takových malých háčcích. Ano, ale tam je ještě úžasný na tom to, že vlastně tam vidět na těch videích, že na konci těch mechazil mají nějaký polštářky a oni jako chytnou a ta obrovská, ten první stupeň v tom ještě tak chlouže, až se zarazí o ty háčky. Jo. Takže je to na centimetry a zároveň musí mít pořešený i to tření, jo, že když ten Super Heavy klesá, tře v tom, tak aby nebyl stisknutý příliš. Pro mě je to science fiction. A ještě na těch tyčinkách bylo něco jako, že to propružilo, mě přišlo. Když to dosedlo na ty háčky, tak jak kdyby tam bylo nějaké odpružení, co pohodí jo, tu energii. Jo, ta mechazila samozřejmě má odpružení, protože i ten Super Heavy, když je prázdný, bez paliva, tady jsou vlastně jenom ty zbytky pro ten brzdící zářeh, tak váží zhruba 200 tun. Jo? Že jako, pro mě je to naprostý brutál. A ještě brutálnější je to, že toto je stále začátek. Jo. Příští rok, pokud se všechno vydaří, tak by měly letět dva Starshipy, který se na orbitě spojí a přečerpají palivo. Jo, takže my jsme dneska pav z toho, že letí jeden Starship. Ona jich poletí víc. A budou to posouvat dál osom, a dál. Osom. A je to naprostý sci-fi. A bylo úžasný sledovat ty reakce, které přicházely z sci-fi. Žijeme v brutální super době. A ještě vtipnější bylo to, že den poté, původně měl ve stejný den, ale den poté letěl i Falcon Heavy, jo. Jako před pár lety, když letěl Falcon Heavy, tak to byla prostě obrovská raketa s dvěma vlastně Falcony jako boostry pomocnými stupni, raketkami. Teď už se z toho nikdo na zadek nepozadí, Falcon Heavy létá celkem běžně, tentokrát letěl z misí Europa Clipper, misí NASA, to je velká sonda k měsíci Europa, měsíci Jupiteru, kde bude hledat jeho obyvatelnost, to znamená možný výskyt života v budoucnu a připravuje půdu pro přistání rovera. A tenhle start tentokrát nebyl tak atraktivní, protože vlastně všechno, co se dostalo do vzduchu, tak pak spadlo do moře, nebylo tam to sci-fi přistání, takže trošku... Ano, vlastně ty boostry měly už konec životnosti, tak je prostě přizabili. A hlavně bylo na tom hezky vidět, že když to organizuje Musk, SpaceX, tak on dělá tu show, on ji musí dělat, protože to potřebuje prodávat. Že? A už je to teda trošku otravný, ale mě vždycky fascinuje, za sklem tam všichni tleskají nebo nedostanou prémie. Jo? Vždycky, když se něco stane, tak teď tam těch 50 lidí tleská. Když letí NASA nebo ESA, tak tam nikdo netleská. Je? A oni to neumí prodat, ten zážitek. Jo? Ta Europe Clipper, ta mise stojí asi miliardy dolarů. A oni to natočí jako tak jako nudně. Samozřejmě máme živý přenos, ale chybí tam telemetrie, taková ta rychlost, a který motory hoří, který ne. Jo, chce to trošku dělat tu gamifikaci. ESA je na tom ještě hůře. Ale já tam vidím ten základní jako rozdíl v tom, že prostě soukromá firma, která se musí snažit, aby přežila. Jasný. A na druhé straně jako rozpočtová organizace, která ať se povede nebo nepovede, tak zase dostane ten rozpočet. A vlastně tak jako úplně nic netlačí a viděli jsme to vlastně i se Starlinerem, který uvíznul, respektive nebyl schopný dovést lidi zpátky z ISS. Takže nic moc. Ještě, Kubo, a nevím, jestli budeš znát odpověď, ale jedna otázka zpátky k mechazile chytající
padající petřínskou rozhlednu. Větší, Petřínská má pod 50, myslím okolo 50, 40, 50. Tohle je 70 a 8, 9 metrů. 9 metrů na šířku, metrů. Což je brutál, to je větší než tady tahle kancelář. Působilo to naprosto suverénně. Znamená to, že už každý další start bude takhle suverénní a mají to vyřešený, nebo no já, jako bylo by to super, my vlastně nevíme, co to s tou rampou udělalo, jo. On to zachytlo a my jsme viděli, jako, že všechno funguje, ale vlastně na té mikroskopické úrovni, myslím, že teď budou týdny zkoumat, jako si tam nedošlo k nějakým ohybům, jo, a tak dále. Ale vzhledem k tomu, že jak říkáš, to bylo opravdu tak suverénní. Já jsem čekal, že to třeba bude aspoň takový, jako, jo, přece jenom první přistání, to se nedá na terén naskoušet, jo. A ono to proběhlo prostě opravdu na jedničku s hvězdičkou, úplně dokonale. Tak třeba jo. A byl tam ještě jeden úžasný moment, ten spodní stupeň vlastně padal z 90 kilometrů. Nějak tak, no. Něco takového. A on padal a pořád padal a já jsem to sledoval možná stejně jako vy u kamarádů na Kosmonautixu. A ten Dušan tam seděl a bylo to 5 kilometrů nad zemí a říkal, už by to měli zapálit. Co bylo pět? 3 kilometry, už by to měli zapálit. A oni snad jako kilometr až ano, nad zemí to teprve pustili. No. To a zase jsme u toho, že ty opravdu vidíš v real time tu rychlost a říkáš si, no proč je kilometr a to letí několik set kilometrů v hodině, to padá. To nedopadne dobře, jo? A teď si říkáš, OK, to tam celý vybuchne, jo, z toho zbytkového paliva. A opravdu je úžasný, jak jako v jednotkách sekund to zbrzí z několika set kilometrů opravdu na pohyb v podstatě chirurgického měřítka a jako ta raketa to přežije strukturálně, jo, což... A ještě jedna věc, která mě zaujalo, když to letí nahoru a tlačí to veškerou tou energií a nese to celou tu hmotnost, tak jede 33 motorů tam je? Jo, těch Raptorů. A pak na ubrždění stačí 3. Stačí 3 a ještě vlastně ty kormidýlka, který to tak jako... Ne. Úžasná. Jo, ještě bych to pochopil, kdyby to byl dobře starý booster malýho, dneska už můžu říct maličkého Falconu, jo, což je prostě v tomhle srovnání malá raketka. Ale kurňa, 70x9 metrů 200 tun a tam nějaké 3 takové prskavky, jo, a nějaké ty perforované kormidýlka, jo, a kdyby na to měli, ano, na třeba minutu, jo, ale prostě tam jde vidět, jak opravdu ještě doslova desítky metrů nad tou rampou korigují vlastně ty náklony. Ne, science fiction. Je to úžasný, mám takový nápad, abyste si to převedli do reality. Zjistěte si, jak vysoká je věž kostela ve vašem městě a pak si představte vedle toho 70-metrovou raketu. Ano, a já jsem hledal do článku její srovnání, když vezmeme celý Starship, vlastně i s tou kosmickou lodí nahoře, tak to má nějaký 121 metrů, což je vyšší než jakákoliv budova v Česku. Neřeším stavby, ale budovy. Jo, tady nejvyšší budova v Česku je AZ Tower v Brně, který má 111, respektive 116 metrů s anténkou. Mm-hmm. Takže připočtěte ještě několik metrů a máte celý Starship. Úžasný. Já tady rychle hledám, kolik má kostel svatého Jakuba, který je tady vedle u redakce 64 metrů, takže ještě větší. Ano, ještě prosím tě, zkus teda vyhledat samozřejmě katedrálu svatého Víta, tu znají i v Praze. Svatého Víta. Právě. A my si zatím zaspíváme hezkou písničku. Kubo, zpívej, prosím tě, já jsem udělal 7 překlepů. Už to hledám. A výška 96 metrů. Takže, ještě s přehledem máš dalších 30. Jako. Ta raketa. 8. Fakt jako zázrak engineeringu. Naprostý. Garmin versus Garmin. OLED versus transflektivní displej. Tohle video už jsme s Jirkou jednou dělali. Před 5 lety, když měl Garmin první hodinky s AMOLED displejem. A tehdy to byl takový test trhem. Dáme to do nějakého vedlejšího modelu, tehdy to byl Garmin Venu. Mm-hmm. A uvidíme, co ten trh na to, co sportovci na to, kteří byli citliví samozřejmě na takovéhle změny a ten OLED nechtěli, protože to bylo žravé, ty hodinky s tím málo vydržely na jedno nabití a tak dále. Ale dneska po 5 letech je ta situace docela jiná. Je ta situace jiná a tak jiná, že dokonce Garmin sáhnul na svůj nejlegendárnější, nejočekávanější kultovní řada Fénix. V podstatě kultovní řada Fénix všech sportovců. A tam jako primární dal OLED display. Když si všimneš, tak on na těch propagačních materiálech opravdu ukazuje tu verzi s tím OLED displejem a tlačí do popředí. A těch OLEDových variant je tam víc. Ty transflektivní displeje už tam trošku ustupují. Mm-hmm. A já si dovolím jednu takovou spekulaci pro příští rok. Já si myslím, že příští rok už tam budou jenom AMOLEDy. Mm-hmm.
že ty transflektivní displeje vytlačí do řady enduro, ale to je jenom taková jako moje spekulace. Každopádně ten ústup tam vidět je. No a mimochodem i víme tady informace o třeba místních prodejců, že zájem o ty OLEDy je větší než o ty. Ono je to složitější, protože když byly Fenixy 8 nové, tak byly právě jenom ty OLEDové modely, takže pro ně si lidi chodili. A až teď se začínají prodávat ty transflektivní, takže zase začínají chodit lidi pro ně. Takže až se to za nějaký měsíc srovná, až se ty nadšení zákazníci vybouří, tak uvidíme, jaký bude poměr. Ale říkají, že jako, že by se někdo ptal po tom transflektivním, že opravdu vidí spíš zájem o ten OLED. Takže vypadá to, že ten převrat se Garminu daří v tomhle směru. No a jak se podařil náš převrat za těch 5 let, Filipe? My jsme totiž před těmi 5 lety tady seděli a já jako obhájce OLEDu a ty jako obhájce toho MIP displeje, ať pořád neříkáme to komplikované slovo, kterého se všichni bojí. Je to MIP. Je to MIP. Role se nemění. My se s Jirkou, my už jsme se pohádali, než jsme zapli kameru. Role budou stejné. Já budu hájit MIP, Jirka bude hájit OLED a doufám, že to bude sranda. Jsou tady některé argumenty, které stále platí, které se nemění. OLED má samozřejmě lepší barvičky, je to jasnější. A je tam pestřejší to uživatelské prostředí. Já to tady ukážu už přímo na displeji, ať je to do prostřihu, zhruba tady v té barevné nabídce, ano, promiň. Jsou tam přidané animace, je tam jemnější grafika, tam, kde tady je prostě červený chlíveček, tak tady je vystínovaný na tom OLEDu. Takže s tou grafikou se tam dá dělat více věcí a ten důvod je pochopitelný, protože u toho MIPu každé to překreslení stojí energii, tam se prostě energie šetří. Takže té grafiky je tam méně, nejsou tam animace. Ale ono i fyzické rozlišení, pixelové rozlišení toho OLEDu je samozřejmě vyšší než u MIPu, takže i to je vidět, že prostě OLED je displej z 21. století a tenhle ten displej používají fosilové, jako je Filip. Dobře, na má slovo dojde za chvilku, ale ještě zůstanu u MIPu, speciálně tady u těch Fenixů 8. Když jsem teďka šel si je vyzvedávat na prodejnu Garmin Brno, tak jsme stali nad těma hodinkama a bavili jsme se o OLEDu a právě a já ukazuju tady na ty hodinky, jakože je to super. A prodejce mě opravil a říká, ne, teď koukáte na ty MIPy. Takže není to tak, že by to byl displej z minulého století, ale Garmin pracuje i na téhle technologii. U těch Fenixů 8 to posunul dopředu, nebo je to možná taky tím, že oproti minulé generaci tam ten MIP displej zakrývala vrstva solárního panelu, která vlastně snižovala jeho kontrast, snižovala jeho viditelnost. Teď tam ta vrstva není, ten solár je jenom okolo a ten displej prostě vypadá líp, než vypadal u minulé generace. Ano, musím uznat, že asi opravdu jediným argumentem pro tady tenhle ten model Fenixu, tak je ten solární panel okolo, který pravděpodobně něco udělá, ale zase pokud se bavíme o rovině, že ty hodinky vydrží, nebo výrobce udává, že vydrží 21 dnů, jakoby základ, a 28 dnů může dodat ten solár, pokud se pohybujete 3 hodiny denně na sluníčku a tak dále. Na přímém slunci a na jako velmi prudkém letním slunci, takže ten bonus v reálu jako málo kdo si myslím, že dá dohromady. To by musel být opravdu nějaký pokrývač a dávat si záležet na to, aby displej mířil přímo v pravém úhlu proti slunci. Jako za mě, pokud má něco vydržet 21 dnů nebo 28 dnů, tak je to úplně jedno, protože stejně si nepamatuju poslední nabíjení a to je ta výdrž, která mě stačí. No. A Jirkovi tady leží Forerunnery, nemáme tady AMOLEDové Fenixy, ale abychom srovnávali právě tak ve stejné velikosti, tohle je ta prostřední, tak Fenix 8 s AMOLEDem vydrží 16 dní. Jasně. Oproti 21 dnům u tohohle. A když zapnete Always On Display, tak je to 7 dní. Což ty máš zase zapnuté u svých Forerunnerů a taky říkáš, že týden přibližně. Jo, mě ten týden vydrží, ale zase to je tak ten čas, co já si pamatuju to nabíjení, takže já jsem naprosto spokojený. A třeba teďka v neděli jsme jeli 10-hodinový závod, takže 10 hodin záznamu GPSky a ta baterka spadla na 67%. Takže teoreticky to dá nějakých 30 hodin záznamu na GPSku aktivitu a to je něco, co mi naprosto stačí. Ale jak říkáš, ten čas, když jsme tady byli před 5 lety, tak taky jsem zahloubal trošku do minulosti, zhruba před těmi 5 lety jsem měl nějaké dlouhodobé hodinky od Garminu na test a tam bylo třeba 8 hodin záznamu na GPSku takový hraniční limit. To znamená v létě celodenní výlet,
si pamatuju, že v průběhu už jako k závěru se ozvaly hodinky, že prostě to nestačilo. Takže tady jsme ušli ohromný kus cesty v té výdrži a i to je důvod, proč ten OLED začíná dávat čím dál větší smysl. Ještě jak říkáš Always On, tak jenom ať to uvedeme na pravou míru, to znamená, že ty hodinky mají neustále zaplý čas. To jsme tady třeba před těmi 5 lety říkali, že to ještě neexistovalo, že se muselo udělat to gesto tou rukou, aby vůbec něco bylo vidět. To jsem byl ještě ochoten s tebou polemizovat, že opravdu tenhle ten displej, kde je pořád zaplý, kde je viditelný ten čas, tak jasně je to určitě argument. Dneska s tím Always On je jenom pohaslý, když uděláš gesto, tak se rozzáří víc. Takže ten čas je tam pořád vidět. Naprosto mi to vyhovuje. Musím potvrdit, před těmi 5 lety Jirka tady předváděl, jak vlastně zvedneš ty hodinky poprvé, pak uděláš to gesto větší, aby ty algoritmy to pochopily a pak to stejně tak to rozsvítíš tlačítkem. A já teďka nosím na ruce Forerunner 165. A opravdu já to vlastně můžu i ukázat. Stačí malinko pohnout a jsou rozsvícené. Takže na tomhle Garmin zapracoval a tenhle argument už tam opravdu není. Jinak teďka na tom detailu se nám ty hodinky samozřejmě vypnou úplně. Oni mají zase detekci toho, že když je nemáš na ruce pomocí toho optického snímače ve spod, tak se vypne ten displej úplně. Jo. Pak je tady viditelnost na slunci, kde pořád platí, že MIP je lepší, protože čím víc sluníčka tam jde, tím víc světla se z toho odrazí a máš krásný kontrastní obraz. Ale Jirka už se směje. Není to totiž tak, že by jako ten OLED nebyl vidět. On se rozsvítí na max a vidí. Ano. Ono je to třeba vidět, Filipe, zase ten pokrok za těch 5 let. Uvádí to třeba Apple u každé generace. Ta svítivost toho displeje jde nahoru. Jo, začínalo se prostě na nějakých 400 luxech a teďka jsme 1000, třeba 1200. Samozřejmě je to dočasně, je to nerozsvítí celý obraz bílou takovým výkonem, ale i tady se udělalo strašně moc práce a zase nějaká čitelnost na přímém slunci u toho OLEDu už dávno není jako žádný problém. Už jsme tady narazili na solár. Garmin solár montuje jenom do těch MIPových hodinek. U AMOLEDových ho prostě nemáte. Takže pokud si chcete hrát s tím, že jste v létě venku a zase si navýšíte tu výdrž, i když nevím, jestli budete někde 3 týdny bez nabíječky, abyste takovouhle věc potřebovali řešit. Nebo vlastně, když bude zapnutý ten záznam, tak se posuneme do nějakých jako 10 hodin, tak tam se to dá navýšit. A ten kroužek ubírá té velikosti displeje trošku taky, takže má to i své nevýhody. No, před 5 lety jsme tady u OLEDů a AMOLEDů řešili vypalování. A já si myslím, že to je téma, který taky docela zmizelo. No, naprosto, o tom se dneska nikdo nebaví. Jak v mobilech, v televizích, tak to už prostě není téma. Jo. Pojďme na cenu. Garmin tam udělal zajímavou věc. Dřív to bylo tak, že za ty OLEDy se připlácelo. Jasně, bylo to vidět mezi Fenix 7 a modelem Epix, které byly to též, ale s OLEDem. A teď udělali to, že pokud budeme mluvit zase o té prostřední velikosti, tak ty hodinky stojí 27 490 korun. A je na vás, jestli si vyberete OLED nebo solár. Přesně tak. No mě by zajímalo, co čtenáři naši, co na to řeknou, co by si zvolili oni. Dejte nám vědět do diskuze. A o nás asi všechno moc jsme se nepohádali, no. Takže kdo vyhrál vlastně? No já samozřejmě. No já jsem měl pocit, že já, ale nevadí. Takže takovéhle jsou argumenty pro a proti jednotlivým těm technologiím. A my ještě poděkujeme společnosti Garmin Brno, což je prodejce Garminu, a jestli si v Brně chcete prohlédnout nové hodinky, vyzkoušet si je, popovídat si s prodejci a vyzkoušet si ty funkce, rozhodně se zajděte podívat do brněnské Olympie. A my se budeme těšit zase za 5 roků. Ahoj. Tak, to byl souboj displejů, vyberte si sami. Stejné hodinky teď má na ruce Kuba. Ano. A něco nám o nich připraví na příští týden. Ale teď budou hlavní hvězdou tyto hodinky. To jsou totiž Amazfit T-Rex. A možná i z toho designu trošku vidíte, že Amazfit se jako inspiroval právě u Fenixu, co do toho kovového, šroubového. Ten watchface ovšem není od Amazfitu. Není. To je Tomášovo něco. To je Veriz Jakubský, no. To je Tomášovo dílo. To tady musím udělat reklamu. Takový hezký jako watchface nemá ani Garmin. Úžasná záležitost. Ale nechci tady ty hodinky testovat, chci se zaměřit na jednu záležitost. Když přišla tisková zpráva, tak se chlubili, že to jsou, já nevím, jestli snad první hodinky na světě s ChatGPT. Zase ty display. Na hodinkách. No, to asi tak. Nevadí.
Jo, to mě nezhasíná. Ty pokračuješ v té hádce o těch displejích. No, dobře, tak jo, tak ukáž, co tam máš. No a mě zajímalo, jako, co to je, proč bych měl chtít ChatGPT v hodinkách. Jako, čemu to? Zase ti zase displej. No dobrý, no, tak pojďme, to má ChatGPT. Pojďme se podívat na to, co tyhle hodinky umí. Okay. Nejsou to jenom tyhle T-Rexy 3, je to prostě, pokud máte v Amazfitech operační systém ZOS 4, tak máte tyhle funkce. Tyhle hodinky nemají reproduktor, takže jenom vypisují. Některé hodinky Amazfitu mají reproduktor, takže patrně budou mluvit. Teď vlastně nevím, jestli to tak je nebo ne, nebo jestli to myslím. Ale pojďme se podívat a ukážu vám, že ty hodinky mají rovnou dva hlasové asistenty. Jeden je offline a ten napojený na ChatGPT potřebuje telefon, který komunikuje přes Bluetooth a tak. Prvně si ukážeme ten offline hlasový asistent. Ten se aktivuje takhle, takovým zvláštním gestem. Já takhle dvakrát hnu rukou a možná vidíte, že to nefunguje úplně suverénně. Tady to, co se rozsvítilo dole, tak to čeká na můj hlasový povel. Že když budeš montovat něco v garáži, budeš tam šroubovat a švihat rukou synkatem, tak se ti bude neustále spouštět hlasit asistent. Nebude, protože bys musel mluvit v přesně definovaných frázích. Tohle není právě ale AI. Tím zatřepáním se aktivuje poslech. Aktivuje takže vypíš baterku. Takže asi jo. Je to hezký, jsou to moc hezké hodinky. Tak. Dobře, pojďme na to. Když je aktivní display, tak teď alarm 12 o'clock. Tak. Jo, vidíte, proběhlo to. Teď už jenom potvrdím a máme nastavení. Musíš použít přesně tuhle frázi, nebo ji můžeš trošku modifikovat. Jo, že si musíš zapamatovat přesně alarm, nebo řekneš, já nevím, set alarm. Myslím si, že to musí být přesně. Dobře, tak teď to neproběhlo. Set an alarm clock to 12 o'clock. A nic, jo. Takže opravdu to musí být přesně definovaná fráze. A tu frázi ty se dozvíš, takže klikneš na tu ikonku a tady je právě seznam všeho, co to jako umí. Jasně. Takže když se podíváme na budík, tak jo, je tady čtyři fráze, které můžeš použít. Okay. Ale musí to začínat tím slovičkem alarm, koukám. No, není to, jak když komunikuješ s AI, kde řekneš, no tak já bych si představoval ten budík, že bych jako vstával v tolik a v tolik. A ChatGPT to pochopí, tady ne, tady to musí být fráze. Ano. No a konečně pojďme na ChatGPT. Ten sice taky tvrdí, že neumí česky, že taky jenom v angličtině, ale kdo je prezidentem České republiky? Chvilku to trvá. Máme tady odpověď. A co se mi líbí, tak je kontext. A kdo byl ten předchozí? No, takže jestli jste si povídali někdy s AI, tak víte, že můžete pokračovat v tom rozhovoru. Takže i tady můžete navázat s dalším dotazem. Takže on neustále teď v režimu toho chatbota, vidím, že stále listeninguje, takže ty to vlastně vyvoláš a musíš tu seanci, pak to sezení ukončit ručně. Což je dobrý, to beru jako výhoda, jo. Že nemusíš při každém to odmačkat. Ty prostě jednou zmačkneš, ale asi tam bude nějaký timeout, abys to nevybil, že jo? Tak. Řekni mi vtip. On nám ho teda zase napíše. Proč nemůže být matematika smutná? Protože má vždycky řešení. Tak, na tomhle je třeba zajímavý to, že když jsem že si to AI nemá smysl pro humor. Jednakže je to nuda. A jednak, to je možná ještě zajímavější, že když jsem to zkoušel před natáčením, tak mi řekl úplně stejný vtip. Takže to je jako nuda na druhou. Ano. Co já tady mám ještě? Ale tohle je nesmysl, jako ptát se hodinek na výšku Sněžky, ano. To je takový jako klišé, to ukážete možná tak před kamerou, ale přesně. Jako co s tím? Smysl vidím v tom, že to umí pracovat se systémem těch hodinek. Takže konkrétní příklad, který mám zase nacvičený, vím, že... Ne, já chci, abys mi ukázal ten budíček. Jak jsme řešili, že ten interní dobře, asistent dobře, tak to pojďme měl zkusit. Problém úplně, s frází. Úplně absurdní požadavek na nastavení budíčku. Prostě v češtině je přirozená čeština. Zítra chci stávat v 7 hodin ráno, tak prosím, nastav hodinky, aby mě vzbudili. Chudáci ti Indové v té Kalkatě, co tam? Jo, nepoužil jsem slovo budík. A nastavilo, a tam, důkaz. A tohle je pecka, ale ještě větší pecka. A vypneme to, abych nemusel stávat v 7 zítra. A je takový ten
alarm, který sleduje to, že moc dlouho sedíte u stolu a není to pro vás zdravé, tak občas ty hodinky vás vyzvou, abyste se zvedli a šli se projít. Já to taky vždycky vypínám a teď je to vypnuté, ale já vlastně jsem si teďka uvědomil, že to je dobré pro moje zdraví a chci to zapnout. Ale nevím, jak se ta funkce jmenuje. A nechci se jako hrabat v nastavení, takže tady já použiju ten chat GPT a může to vypadat třeba takhle. Já bych chtěl zapnout takový ten alarm, co mě upozorní, že moc dlouho sedím a měl bych si stoupnout a projít se. A je tam. A je tam. A já už jenom zmáčknu zapnout, vypnout. Ano. Takže já to teď vypnu. Ale v tomhle vidím jako velký... To je podstata velkých jazykových modelů a přesně takhle to má fungovat. A nejsmutnější je na tom vlastně to, že to, co tady demonstruješ na svých hodinkách emyslit, tak já nemůžu provést na svém telefonu Pixel od Google, který má sice asistenta Gemini, který ovšem tohle napojení na systém neumí v češtině stále. Jo. Ještě jedna ukázka, co mě napadá. Ukaž poslední notifikace. Že opravdu je to prorostlý do toho systému a umí to pracovat s některými systémovými věcmi, takže tady, kdyby tady byly zprávy, je tady něco z Twitteru, je tady něco o zdraví, varování kamery a podobně to je, když vám přijde notifikace, tak vy na ní můžete reagovat, odpovědět třeba na e-mail. Takže jako fakt mě to příjemně překvapilo. Nevím, jestli bych byl schopný to používat na denní bázi, několikrát denně. Asi to bude zas o tom, že si najdeš, kde to smysl dává, kde ne. Tam totiž si můžeš možná rovnou vzít do kapsy ten mobil a třeba konstatovat, že ty hodinky nemají žádnou eSIM, máme tady kousek vedle Tomášův mobil, takže to komunikuje s mobilem a mobil řeší tyhle otázky, vrací odpověď. Mně by se to líbilo, když třeba jedu právě na tom kole, jo, a mám mobil někde v ruksaku, nebo jsem někde na výletě, jo, a teď rychle potřebuji zjistit sakry, jak se jmenuje ten prezident, dobře, tak to znamená. A je něco z těchto praktických úloh, tak je to pak použitelný, no. Ještě mě napadá jedna věc, tyhle hodinky mají offline mapy, sice jsou nic moc, ale můžeš zase. Ukaž mi moji polohu na mapě. No vidíte, krásný případ, jak se něco pokazilo. Ale není to ten odpočet, než jsi říkáš někdy za 2 hodiny, ne? Za 5 minut. Ne, dobře, tak okay. Taky ukázka. Prostě není to všemocné, není to bezchybné, teď to vyhodilo nějaký nesmysl. Ale když jsem to předtím zkoušel, tak prostě to vyhodí aplikaci s mapou a tam je moje poloha. Takže i tohle funguje. Ještě mě napadá jedna věc. Garminy, který máš na ruce a který už jste viděli, Fenix 8, tak mají taky hlasový ovládání a on má srovnání to první úroveň vlastně, není tam žádný ChatGPT, je tam, má k dispozici několik řečí, čeština samozřejmě chybí, ale k dispozici angličtina. Hele, pojďme udělat ještě jeden test, já udělám nastavení budíku a vysledujte, jak rychle to... No ne, umí to ukázat počasí, to je jediné, co já umím na Garminu. Protože samozřejmě tím, že to je nevystavený asistent, tak já potřebuji... To umí ChatGPT, tak pojďme na počet. Tak... Počkej, tak já zkusím ten offline. No, dobrý, tak teď se mi nepovede aktivně. What's the weather like? Tak dobře, tak timer chceš. Nastavím. Už jsem zjistil, počkej. Jak se nastavuje timer. Tak... Ne, tady počasí asi není. Dobře, takže nastavíme timer. Já musím říct set... 5-minute timer. Jo. Five minute timer. Set a 5-minute timer. Tak zkusíme. Počkej. Takže... Tak kdo první? No tak dáme tady ručky vedle sebe. Dobře. Ale já musím aktivovat... Mě zase zachyl si tylko, že lidi prto vidí. Jo, počkej, ono to už jede. Tak, takže 3, 2... Já jedu teda první. Ne, já musím udělat to gesto, takže asi to nebude synchro. Tak ty. Já musím taky mikrofony z boku, tak jako... To je hrozné. Takže počkej, set a 5-minute timer. Set a 5-minute timer. Taky to chvíli trvá. Jo, ale už to jede. Jo, co? 2 sekundy? No, tak pojďme zkusit Amazfit. Dobře. Alarm clock, 12 o'clock. Ale to bylo taky docela rychlý. Teď bych to jenom potvrdil. Já myslím, že to je v podstatě srovnatelný, bys tak to všechno používal stejnou technologii. Ale to gesto to protahuje, takže Garmin... Ano, ano. Garmin, já úplně i na Garminu nejsem přítel tady těch gest, já je všechny vypínám. A abych se pak převal v posteli a furt se mě rozsvícoval displej a podobně, já si myslím, fakt nepotřebuju. Takže doufám, že i na těch zázračných Amazfitech mohu si nastavit heslo třeba na nějakou klavesovou zkratku. Jo.
A ještě mě napadá vtipná historka závěrem. Možná jste tyhle hodinky viděli, měli jsme je tady před měsícem s Kubou. No a Kuba udělal úžasnou věc, že požádal ChatGPT, aby mu naprogramoval nějakou číselnou řadu nebo něco. Pať, jedeš na kole, přemýšlíš a rychle řekneš hodinkám, něco mě napadlo. Naprogramuje číselnou řadu a ChatGPT se zahltil, vyčerpal všechny své přidělené tokeny, které má pro tyto hodinky a tím naše demo skončilo. Takže nemohli jsme vám to ukázat před měsícem, ale dneska už to to asi nevíme, ale zajímalo by mě, kolik jsme těch tokenů teď při tom našem demo spotřebovali a jestli teď Tomáš Kurák nebude muset čekat zase dalších 18 hodin, aby se mohl zeptat hodinek, kde je. Jak vysoká je Sněžka. Nebo kde je prezident České republiky. Pro dnešek všechno, děkujeme za pozornost a příště zase na viděnou. Ahoj.